Dámy a pánové, jsme tady zas. Vítejte u nové epizody podcastu Fakta X, kde se dneska podíváme na jednu velmi aktuální záhadu. Ale než se podíváme na aktuální záhadu, tak se vám teda představím já, Honza Palička. Dámy a přátelé, Vilém Vlašic. Dámy a přátelé, Lavin. A Lavine, co si dáme předtím, než si dáme záhadu? Faktuality. Jsou tedy faktuality. Já začnu. Jak jistě víte, nejenom tady z, tohle, z toho podcastu, ale třeba i z médií, Kamala Harrisová kandiduje na americkou prezidentku. Kdo by to čekal? Kdo by to, kdo by to čekal? Velká novinka. Wow. Každopádně, teď tady koluje konspirační teorie, že Kamala Harrisová je nacistka. To jste nečekali. To už, to, kdo by to, ček, kdo by kdo to čekal? čekal? Proč by měla být tato progresivní, tmavá paní nacistkou? Nesidí vám to. No, protože jedním z jejich kampaněvých hesel je Strength Through Joy neboli síla skrze radost. Což je teda český překlad Strength through joy, síla skrze radost. Německý překlad Strength through joy je Kraft durch Freude. A Kraft durch Freude byla nazistická organizace. Tady máme její krásné logo s hákovým křížem. Takže paní Kamalo, was si das? Ha? Co myslíš? Je Kamala nacistka? Co je tě překvapilo, ne? Ale já, ne, já už nevím. Já už, vždy, já už Já už nevím. Já už prostě nevím. Já ale, se ho ztrácím. Ale identifikuje se jako černoška a ne Indka. Což je zajímavý. A my jsme třeba dokonce včera nějaké debaty s kamarádama pátrali a ona má myslím. Ona Jamajka a, a Indie, že jo? Mm, ano. Tak to není ani Indian. Jaký indián. Jo, oh, oh, oh. <laughs> jaký, <laughs> jaký, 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 sakra indián. <laughs> Myslíš původní obyvatel? Přesně tak. ona se řešila prostě, že ona není jako afroameričanka, jako pak, že je vlastně indiánka a... Ale jamajčanka. Jamajčanku Yamanča, Yamanča, indka. No tak jako to jsou, to jsou takový jako Afro, -Karibian. Afro -Karibian se to jmenuje tady tyhle ty jako snědí tady z těch ostrůvků. A není to jako real OG prostě. Není vždy, to, jako, jako... není to OG, no. Takže já nevím, no. Ona je jako polomáčená, jo? Pardon. Je polomáčená, ona je především jako, jako OG Hogan to girl prostě, takže to je Kamala. Alek, ale, jak si říká, jestli je naciska, možná by mohla mít ještě další text jako Arbach Max Frey, popravdě. Jo, jo. <laughs> freedom through work. Přesně tak. Strength through joy, freedom through work. Je to možný. <laughs> Hele, jako jsou to slogany, které se už v praxi osvědčily. Ví, jako je, víš co, prostě teď, teď si, že tam prostě máš ty marketáky, a jiný co ti prostě napadne, no, tak, tak tam náme tohle používali Náckové a to už lidi zapomněli. Na, na, dru na druhou stranu, strength že je fakt jako tak generický, že se vlastně jako nedivím, to můžeš použít za nacismu, za komunismu, za, za kamalismu no, asi očividně taky. No ono je, jako jak se říká, že to je divný, že jo, ale pokud to funguje, tak to nedivný. Ano. A jako... Ale co je, taky, co je taky divný, je pro některé lidi taková běžná věc, jako je lišejník. Určitě jste v lese potkali někdy lišejník. Je tam třeba na větvích. No a Tady. on to není lišejník, protože Zdenda Moravský. Zdenda Moravský. USAcký USA a bordel sypaný z letadel za pomoci postřiků mrholení. Ulpí na stromech, vysává mízu ze stromu a ty hynou. Takže Tady máme fotku. Přírodovědecká fakulta Vysoké školy života nám odhalila, co je to lišejník. USAcký bordel. No, my se tedy vrátíme, ještě já se vrátím k tématu jedné z těch předchozích epizod, kde jsme se zaměřili na reptiliány. A zjevně to sklidilo úspěch, protože Marek Ferenc píše, a je to teda slovák, proč nepovíš, že královna a její potomci jsou ještěři a potřebují lidské maso? Proto emigranti dovez do Evropy, jsou to potomky jiné civilizace, proto chtějí lidské maso. Daní ti to, nevíš, jebeš lidem kokosy. Kokosí do hlavy. Ti si myslíš, že kvůli vojně nesou to realitní. Konec, ti magore, ti gore. Že ti to nepřišlo dřív, koko, ty nerozumíš, co oni potřebují, maso naše. Maso naše. Maso naše, to je v dlouhý. To je, <laughs> kokosích Kokosí. Ti má Jemu Je mu hodně. Je mu, je mu hodně. jemu je hodně moc. Je mu hodně moc, ale asi, asi to, asi... Ale tohle je novinka, jo? To, všimněte si, že my jsme o tom mluvili hodinu a nenarazili jsme na to, že reptiliáni jedí lidské maso, ale Marek Ferenc... To odhalil. Ten to odhalil. Ví, kudy běží ještěrka. Maso naše. <laughs> Máme nízké zdi, ale tě, na ty u těch hranic jako udělat ty vysoké zdi. To bylo taky, Zále, no, tomu, že se sem nedostane teda. Je jako, já, to, já to, najdu a dáme si to sem, si tady dáme na odlehčení memečko, tak to bylo tak jako v naší olympijský epizodě, že to jako Trump at the Olympic Games watching how high Mexicans can jump. <laughs> Hustý. No, no nějaký ten vtip, byl to nějaký vtip, proč vlastně Mexičani nereprezentují USA, protože všichni Mexičani, kteří kteří jsou, tak jsou v USA, že jo? Jo. To je taky blbý teda. Je to tak? Hele, tak uh, my tady máme za sebou asi 10 minut, ale jak brzy zjistíte, je to vlastně jenom 5 minut. Je to 5 minut. Proč? Vysvětlení najdeme na stránce Ústečáci sobě bez cenzury. Uh, Katarína v profilu s jiskovláčkou. Taková babička. A počkejte, ta <těj, <těj, profilovka <těj, je fotka té babičky, tě, vystavená a vyfocená. Ano. To Top. je, už to hovoří za vše a ona tady víceméně odhalila vše, to, co nás všechny tíží, tlačí a... to, to asi, je čas. A to je čas, Alenka Filipová. Uh, takže, slečna Katarína říká, no paní, nevíme. Tohle asi nebude nevíme, slečna, tož... to je tak 80. OK. Podle posledního měření času z leti, z letošního května trvá den už pouze 12 hodin. To asi již poznal každý. Lidé nestíhají tolik práce přes den jako dříve. Dobrou zprávou je, že po 12 hodin nám ten den zkrátit nemohou z hlediska, z si jakýchsi pravidel kosmu a riziku reverze času. Ústečáci sobě, no to je v každém věku. To, nevím, co to má, ale koupil bych to za dvacku. No, načuchal něco z Litvínu. Tady je hodně no. Tak víš co, ústečáci. A ještě si dáme jednu takovou historickou, půjdeme hodně do historie, půjdeme do pravěku. Bylo publikováno zpráva o nejnovějším výzkumu sošky věstonické Venuše, což si myslím, že dokonce jako je to odhadováno, že je to nejstarší zachovaná soška ženy na světě. Hmm. z dolních věstonic na Moravě. A tam je krásně. Tam je hezky. Ale opět, jak už to tady bývá, problém je někde úplně jinde. Jan Iljanek, vy tady říkáte něco o sošce, ale to, že naše vzácné symboly a čeké korunovační klenoty se pučují na zahraničí jako nějaký trh, psáno trh, o tom mlčíte. Toto je zrada ovest svatý kříž ze země, zrada na českém národě, o tom nemluvíte. Je mi z vás zle, co jste to za lidi. To nejcennější odvážíte ze země jako nějaký vesnický trh Bramavory. Fuj, Kříž se neměl z Česka odvést. Toto bude mít pro Česko špatnou karmu a to si myslím já. Uvidíte, je toliko jsem chtěl k té vaší sošce. To je vaše modla, ale korunovační klenoty českého krále ty Česko poslalo ven ze země. To je chucpe. Naložil. Jan, jako Jan naložil a ale toto, to by ti prostě jako ani jako, že farma z Ruska, co tlačí tady to komentáře, jako nevymyslela. Takže to, to je real a žije mezi námi. Já tady jenom uvedu na pravou míru, na co tady ten pán naráží. To je jako velká kauza mezi vlastence, že údajně jsme měli prodat české korunovační klenoty do Německa. Jak asi tušíte, nic takového se nestalo. Jde o to, že v katedrále svatého víta je ta klenotnice s korunovačními klenoty. A pak je tam ještě jedna klenotnice, ve které je něco, co se jmenuje Svatovický poklad. Kde je mimochodem korunovační kříž, který je jiný korunovační kříž, než ten korunovační kříž vystavovaný s korunovačníma klenotama. Kříž, který se tam jako používal. A ten byl zapůjčen na nějakou výstavu o českosaských královských vztazích do Drážďana. Asi na dva měsíce. To je celý. OK. Prostě půjčila se věc do muzea. A oni z toho udělali, že se čo, prostě české korunovační klenoty, symboly českých králů, že se prostě prodali do Německa. Bohužel se prodali do toho Německa, který jako bylo součástí toho Česka, takže ono jako ale tyhle ty lidi mají vůbec o historii jako velmi takové jako zajímavé představy, takže není... Často se... chyběli. Často, často, chyběli v podstatě na všechny předměty, včetně asi českého jazyka, protože vesnický trh, trh <laughs> <Bráma> bory. <laughs> no a my už si nedáme bráma bory, my už Zemně. Si... Zemně. My už si dáme téma dnešní epizody. V té minulý jsem to táhnul hodně já, a tuhle to bude táhnout hodně Vilem, protože jsme si to rozdělili tentokrát, takže každý si připravil víc. Určitě. Z nich. Uh, já spíš budu hrozně rád, protože to spíš taková debata, kdy budeme řešit, střetávat se v názorech a budeme na to skákat, jak Martin Koncián do After Party. A, 54. a bude to přesně tak. Bude to hodně promícháno, budeme se přesouvat. A o čem to dneska bude? Bude to o smrti miliardáře, bude milionáře, smrti. nečekaně. E, bude tam tornádo, bude tam loď, bude tam Palermo, Sicílie. <laughs> Julit Pakárt. jo. Je tam to, všechno. Full e, house. J, co jsem teda teďka nedohledal, jestli jsou tam i Židé, jestli byl někdo židovského původu. To je tam musí být. To On tam, musí. To tam musí. Minimálně. To, to když tak čekneme. Žido a, a Žido je štírci. Je to možný a je to velmi čerstvá událost, Uh, přesný termín, nebo přesný daný den 19. srpna 2024. Takže v době, kdy natáčíme, je to staré 10 dní skutečně. Takže čerstvá věc a o co se jedná? Jedná se o potopení lodě, uh, kde byl Mike Lynch, který nás bude provázet celým tímto tématem. Jož přezdívka, nebo jste mohli vidět v titulkách, byl přezdíván uh, britským Billem Gatesem. A když se podívám na jeho fotku, kterou tady máme, tak tak no, nějaký padou z Batmana. No, to Mr. Je, Mr. Penguin. To je jedna věc, ale mě... Připomíná osobně uh, Steva Balbna, což je majitel LA Clippers. Je to jeden z dříve nejvyšše postavených lidí Billa Gatese. v Microsoftu. On si jestli, jestli děláte pro nějaké benzinkáře to finanční poradenství, tak tam mohou určitě pouštět to motivační video, kdy oni rozjíždí nějaký ten nový produkt od Microsoftu. On je tam úplně vyhypovaný, takže se pouští na každém školení. Hrozně mi ho připomíná. A, A tak byl jako podobně zaměřený, no? jako, že to byl prostě jako Microsoft. britský technologický král. Takový Přesně jako. tak. A pojďme si k němu něco říct. Jako, kdo byl, než se dostaneme k té záhadné události, kdy bylo několik úmrtí. Kdo byl Mike Lynch? Mike Lynch se narodil 16. června v roce 1965 v Essexu v Anglii, byl synem hudebníka a zdravotní sestry, což mu poskytlo zajímavou směsici uměleckého a vědeckého vlivu v jeho mládí. To je zajímavá kombinace. To určitě no. To jako k sobě moc nefituje, ale tady to se to očividně jako povedlo. Na druhou, na druhou, stranu třeba kytarista z Queenu, Brian May, tak má doktorát z astrofyziky, takže někdy to asi jako dohromady jde. A on má papíry ne, kdo Papír má papíry, ne, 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 z Iron Maiden, ten zpěvák má jo. papíry na letadlo, má, že papí, jo? má, papíry na letadlo a tam je naprosto legendární, že on má, že když oni lítají tím svým jako letadlem, který jako je kapelní, tak to pilotuje si sám. A že aby měl nalítaný hodiny, aby mohl mít jako licenci, tak musí lítat na komerčních letech. A jednou začal vždycky letí z British Airways. A vždycky tam jako říká jako takový to, hello, this is your captain speaking. A, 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 pustí tam Aces High jako do toho. Od, nice. což, je, což, je, což je super. jako. Já jsem teda letěl z British Airways asi třikrát a ani, jednou tam, ani, ani jednou, jednou, jednou tam nebyl, ale... Špatný los. Třeba jednou s ročkám. A, jako Až jestli se nám podaří <laughs> letět na koncert Oasis, na který tady marně lovíme lístky, respektive v době, kdy vy to uvidíte, tak už asi budeme jenom kyselí, že se nám to nepovedlo stejně jako dalším asi milionům lidí. No, přidajte-li koncertu, že se vejdeme. poletíme British Airways a bude to pilotovat Iron Maiden. Doufám, doufám. To bylo legendární. A jeho vzdělání. Získal vzdělání na prestižní škole v Essexu, pokračoval na univerzitě v Cambridge, kde vystudoval informatiku a robotiku, a tím se vlastně dostáváme. Do IT uh, sféry, do IT sféry, kde on působil ve velkém. Uh, už během studia se začal zajímat o strojové učení, data a víceméně v půl do toho byl prostě toto ponořen. Uh, co se týče dál v jeho kariéře, po dokončení studia se Michael Lynch pustil do vývoje softwaru, už v roce 1991 uh, založil společnost. Autonomy, která to bude hrát velkou roli v tomto případě, která se specializovala na vývoj softwarových nástrojů pro analýzu a interpretaci nestrukturovaných dat, big data. big data. Jsme u dat, přátelé. A... Datový, vědec. Datový, vědec. To tak trochu datový, datový vědec. Vody, přesně tak. Vody a tady chemky věřím tomu, že lidi budou mít tuhle tu spojitost. No, a on už se tady víceméně v roce 91 poprvé pokoušel nasadit jako umělou inteligenci AI do firmního prostředí. A ta firma jako nekontrolovatelně rostla, jako v dobrém uh, slova smyslu, a stala se jako jedním z předních hráčů, co se týče softwarových firm. Uh, Teďka něco k němu, k tomu pozdějšímu. Byl považován za vizionáře, který dokázal spojit své znalosti informatiky s obchodním cítěním. Ale jako ti to no. všichni lidi jako musí, jako jinak nejde. Uh, Fake it till you make it. Yes. Uh, jeho klíčovou dovedností byla schopnost predikovat směr technologického vývoje, což se mu dařilo, což vedlo k jeho obrovským úspěchům v oblasti vyhledávání a analýzy dat pomocí AI. Uh, rostli, jeli ve velkém, dominovali, nabízeli řešení. Jaké je zajímavosti k jeho kariéře a úspěchům? V roce 2011 a tady to začíná byla společnost autonomy prodána americkému technologickému gigantovi Hewlett Packard za neuvěřitelných 11 milionů dolarů. Jo, takže... Milionu to je málo, ne? Miliard dolarů, pardon, děkuju. To by bylo, to by bylo protože neuvěřitelné, protože by to bylo úplně jako, to bych a... to možná koupil taky, ty. jasný. No, teda... Ne, že bych to měl, ale. Pardon, pardon, 11 miliard dolarů. Tento prodej udělal jedno z nejbohatších lidí ve Spojeném království, a, ale záhy se stal ústředním bodem jednoho z největších vyšetřovacích korporátních soudů. Jo, on byl dokonce ve Forbesu jako v žebříčku, myslím, roce 2014 a 2016, než tak vypuklo. Mm. Uh, fakt mezi nejbohatší lidi prostě, co žili jako na ostrovech. A uh, jenom nějaké zajímavosti, čím byl specifický. Když se Lynch stal generálním ředitelem společnosti autonomy, dokončil na Cambridge, jak jsme říkali, doktorské studium v oboru zpracování signálů a konekcionistických modelů. Děkuji. To já bych ze svojí dyslexii nedal. Já stejně a, nevím ani, co to je. Já taky ne. A ale pozor, tady už jakože Linčová doktorská práce je údajně jednou z vědeckých prací v Kembridské knihovně. Mm -hmm. Jak... Prostě lidi chtějí vědět, co to je. A teď si myslím, že budou chtít vědět ještě víc. Hele, to, už mám, to, už máme jako několik výletů. Práce Majka Linče, tělo Jeremyho Bentema z předchozí epizody. To... to... Zakopaná, zakopaná, hlava Olivera Cromwella. OK, to je z zaznamenávat na nějakou mapu. Jako. To je, jak, jak, dělat dataran výlety s Martinem Kovářem, tak jako tohle bych zařadil do programu. OK, jsem pro. A dál. A, uh, si získal pověst nekompromisního šéfa. A, uh, popisovali nádrž neboli akvárium s piraněmi v kanceláři a měl kanceláře pojmenované po záporácích Jamese Bonda. Byl jako velkým fanouškem 007. A dokonce v roce 2006 byl Lynchovi uh, udělen řád britského impéria OB, jestli ho to říkám správně. Order of British Empire. Uh -huh. Civilní, civilní vyznamenání za významný přínos oboru. Uh, v roce 2011 byl zvolen uh, do rady Bývalé. bývalého britského premiéra Davida Camerona pro vědu a technologie. No, tak, proč ne? Očividně jako tomu rozuměl. Věděl, kudy běží zajíc. A taková poslední zajímavost... Uh, Kromě společnosti Autonomy je zakladatel firmy, no byl zakladatel firmy, Invoke Capital, která působila v oblasti rizikovou kapitálu, kterou založil po prodeji společnosti Autonomy. Jako z jednoho exitoval, přesuval peníze do druhé, mm. chtěl, nechtěl to, nešel do důchodu, ale chtěl, chtěl pokračovat dál. A teď, co se víceméně stalo, nebo co se dělo, a poté když to já za sebe v jednoduchosti, po té, co uh, Julit Packard vlastně od nich koupil tuto jako dokonalou firmu, tak zjistila, že byla jako nějakým způsobem jako přehodnocena. Odepsali dvě miliardy dolarů a snížili její hodnotu. Jo, jako uměle, uměle manipulovali s tou hodnotou. Jo. Což tady v těch částkách jako. A tady nám začíná, nebo začíná jako veškeré konspirační teorie, protože vedl se, vedl se dlouhý spor, který my si projdem, který se přehrával z Velké Británie do státu, do, do domácího vězení, do dalších věcí. Přes deset let ne, to bylo nějak. No, bylo. A jak jsme řešili jako zmizení v Boeingu, tak tady jako tě napadá prostě zmizení jako UHPčka. By the way, Boeing. Jestli jste zaznamenali, že Boeing teď, <coughs> sice nespadlo letadlo, ale neodletěla raketa protože Boeing, který dopravil astronauty na vesmírnou stanici a měl je po osmi dnech, ten, ta raketa od Boeingu jim měla dovést zpátky, tak zjistil, že úplně nefunguje, nebudou tam osm dní, ale několik měsíců. A bude muset vyzvednout Elon Musk se svým SpaceXem. O tom jsem slyšel. Takže Boeing jako failuje na všech frontách. If it's Boeing, I'm not going. Já hey, ale jako vím si, že prostě si řekneš, no tak si, tak si dám, tak si dám týden na vesmírné stanici, Třeba to, to by se sumudil. Tam jako nemáš co dělat, ne? A takhle tam budu asi půl roku, že jo? <laughs> OK. Tak půl, půl roku tam seš, jako vyměšuješ se do nějakých plen a jíš svoje kaši, kterou když vymáčkeš tak před tebou líta. Nechtěl bych. No. To... A může za to a Boeing. A, a, ještě, ještě když, jdu oni na to jako obrovské množství peněz. Jako Boeing. Takže, protože to byla zase jako zakázka od státu hmm. a takže, se. takže zase nějaký účel. Je možné, že budou hmm. nějaký další whistlebloweri a že nám přibude další díl. Já jsem, já jsem koukal, že uh, byl nějaký, že Elon Musk si našel nějaký starý tweet CEO Boeingu, kde říkal jako, že we want to compete with SpaceX in the space race. Pár let starý. A jenom to si našel a napsal pod to lol. No, <laughs> no, On umí naložit. On jako v tomto je skvělý. A, a přátelé, my se vrátíme k Juliet Packard a Teď si jenom v bodech projdeme, jak probíhal soud, co se tam dělo. Takže, jak bylo řečeno, v roce 2012, listopadu, společnost Julie Pakár oznámila, že koupí společnost auto, Autonomy. A tady, omlouvám se, že po koupi společnosti Autonomy odepsala aktiva v hodnotě 8,8 miliard dolarů. 5,5 ,5 liber. Kvůli závažným účetním pochybením, chybám při zveřejňování informací a zjevným zkreslením, ke kterému došlo při akvizici, které uměle navýšily společnost autonomy. Hmm. Líni samozřejmě všechno popřel. Uh, obvinění vyšetřoval britský úřad pro závažné podvody, který v lednu 2015 oznámil, že vyšetřování, vyšetřování ukončuje bez přijetí opatření uh, důvodů z nedostatečných důkazů. Jo? Takže tady prostě byl zproštěn. Přesouváme se do listopadu 2018, kde tady máme další jako záhadné umrtí, které tam bude. Uh, Byl Lynch spolu se svým kolegou uh, Chamberlainem, bývalým viceprezidentem pro finance společnosti Autonomy, obviněn v USA z podvodu. Již dříve, v roce 2018, byl bývalý finanční ředitel společnosti Autonomy zledán vinným z podvodu a odsouzení k pěti letům vězení. Takže tady finanční ředitel. Ne, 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 ne. ještě tam byl... <coughs> a, Su, sušovan Hussein. Su, sušovan Hussein. Jo, takže máme tady tři jména a z toho jako jeden dostal pět let, na natvrdo byl odsouzen. Jo. A, to je zase ne? Ale jako za miliardový podvody. To, jako... to si osedíš rád, no, pět let. To asi zvládnul, no. Jestli má, jestli má, něco na Bitcoinu, tak asi jako ještě, ještě zhodnotil za těch pět let. Hodlali. jestli, jestli, jestli hodlí, tak jako určitě. A více mě teďka ty soudy si mezi sebou pinkali ten, tento případ. A a co se stalo? Potom, co byly sproštění viny, v březnu 2019 podala společnost Julit Packard úročního soudu v Londýně občanskoprávní žalobu pro podvod. Žaloba tvrdila, že finanční ředitel společnosti Autonomy Hussein a zakladatel Lynch uměle nafoukli vykazované příjmy, růstu, hrubé marže, komplet všechno kolem společnosti všechno. Autonomy. Případ projednával soudce 93 dní a došli k závěru, že Juli, společnost Julit Pakár se svými nároky v podstatě uspěla. O náhradě škody mělo být rozhodnuto později, ale soud se uvedl, že bude pravděpodobně výrazně nižší než 5 miliard dolarů, které požadovalo HPčko. Jo, Takže ten HPčko by dostal asi jako mnohem míň. Jo. Takže tam jako další vodítko, uhum. proč oni mohli být naštvaní, proč po nich šli, proč byl naštvaný taky. Asi jako jestli to srazí jako z miliard na miliony nebo nějaké nižší částky, to zabolí. zabolí no. Uh, v Londýně proběhl civilní soud. Uh, americké úřady osilovaly o lynčové vydání, jo, aby zase se přesváme do státu. Jak říká, pinkali to mezi sebou, kde víceméně uh, čelil obvinění z trestného činu spiknutí a podvodu. Uh, Lynč prostřednictvím svých právníků uvedl, že všechna obvinění důrazně odmítá. Odmítám. To známe i u nás. Odmítám. <laughs> uh, jako formalitu se v roce 2020 v únoru podrobil začení, takže normálně se vydal a Vesmínský, e, a vesmínský magistrátní soud ho propustil na kauci 10 milionů liber, což pro něho po tomto exitu bylo... Asi jako, kdybys ty tam dostal, že to máš tu kauci, tak 100 korun. No. Určitě, no to pro ně prostě nic. Případ vyvolal debatu o fungování angloamerické smlouvy o vydávání osob z roku 2003. Pět bývalých ministrů vlády podepsalo dopis deníku. The Times. The Times. V němž se, vyslovil, něm se vyslovili proti vydání. David uh, Daves uh, v parlamentu pohlásil, že se jedná pokus americký úřadů uplatnit Můžeš. Extra territori. extra No, extra teri jo. teritoriální jurisdikci. Exteritoriální jurisdikci. <laughs> On si řekneš nám, ty jako vystudovaný právník, jako co se jedná. Že se jedná o to, že se to soudí jinde než tam, kde to je. OK, takže chtěli prostě ve státech. No, je to tak. Ano. V roce 2021 Westminster rozhodl, že Linče vydají a bude vydán do USA. On tam požádal o soudní přeskum. Žádost byla v lednu 2022 soudcem Vrchního soudu zamítnuta a ministrině vnitra Británie ho vydání schválila, takže byl vydán do Spojených států. Uh, do, byly tam ještě jako nějaké dohady, že ten soud by se měl odehrávat ve Velké Británii, ne ve státech, ale prostě byl, vydá, uh, byl vydán. Po, po neúspěchu dalšího odvolání byl Lynch v květnu 2023 letecky přepraven do USA a držen v domácím vězení v San Francisku, kde čekal na soudní proces. Jo, takže ale byl vydán, odehrával se to ve státech a uh, Omlouvám se, mě teďka jenom ujel řádek. A... Po té, co byl vydán, a... byl přeskomán soudcem. A... Omlouvám se. To je to... To už jsi taky tam manipuloval hodnotou, ne? Ne, já se omlouvám. Uh, já se omlouvám, tady mám skopírováný druhý řádek. Od, odmí, odmítám. Se. Odmítám, no. odmítám. Linda <laughs> Chamberlain stanu, stanuli před soudem v San Francisco 18. března 2024. Byli obviněni 16 bodů obžaloby uh, z podvodu s cenými papíry. Podvodu s cenými papíry, spiknutí, prostě komple všechno. A uh, oba dva čelili obžalobě. Uh, oba dva se prohlásili za nevinné nevinen, klasický, jak jinak. Odmítám. Odmítám, odmítám. A 11 týdnů, uh, po 11 týdnech soud uh, vyslechl důkazy, argumenty, jednotlivé body obžaloby s podvodu s cenými papíry a kompletně všechno bylo staženo. Byli prostě zproštěni viní. Takže jediný, kdo tam byl obviněn a dostal pět let, tak byl ten Hussein. A tady ten finanční ředitel a on byli zproštěni viní. Takže prostě mohl začít, vyšlo to. Vel, vyšlo to. Mohl začít velký večírek. Ale ten Chamberlain, jeho finanční ředitel, tak ten byl asi před měsícem sražen autem. Šel si zaběhat a najednou... Osrazilo auto. Jo, hit ten on... run. run. Oni ho popisovali jako velkého sportovce, velkého dobráka, Potom, co byly zproštění viny, tak... Uh... On na LinkedInu napsal, že chce teďka pomáhat jako novým mladým firmám v rozvoji. Ale on dokonce běhal dlouhé závody v Afrocenu u nějakého stanu, takže to byl jako dobrodruh, a popisal, že to byl jako fakt člověk s velkým a dobrým srdcem. Bohužel. Byl. Byl, jo. Was. Já jsem našel podrobnosti k tomu sražení. On dokonce sražení tím autem přežil, ale bohužel. Podlel, byl podlehl. Podlehl pak v nemocnici s postupem času, jo. Takže máme tady první záhadné sražení, jo. Postupem času. Hmm. Hmm. To je jako další konspirace. Přišel Mohl jako někdo finish him. Přišel nový doktor a pustil mu něco do haděčení. <laughs> <laughs> Mohl být finish him. Uh, je... přenišel jsem nad tím, nenašel jsem nějaké podrobnosti, protože jak většinou, když jdeš běhat, tak slyšíš, jako, že jede auto. A třeba měl sluchátka. Hmm, Nebo jelo nebojilo, nebojilo nebojilo elektroauto. elektroauto. Nebo elektroauto, jo. Takže máme tady prvního, který byl zmizen ze světa. Jo. A další věc, ke které my se teďka vlastně dostáváme. středobot. středobot. tím, že vlastně ten soud vyhráli, tak oni se rozhodli, že prostě uspořádají velkou párty, pojedou na loď. Ale a ta, už bez Chamberlain. Ale už bez Chamberlaina, bohužel. To je jako možné, že zapíjeli jako jeho úmrtí a přitom slavili jejich osobození. A to ani nečekali, že se s ním brzy shledají. Přesně tak. A my se přesouváme do Sicílie. Lavi, máš k tomu něco? No a mám tady, že mám 19. srpna, co se stalo, tak se u pobřeží si celé potopila luxusní jachta Beijing. Na polu je zemřelo 7 lidí, včetně známého britského podnikatele Michael Lynch a jeho dcery Anna. To znamená, že 22 lidí tam z toho sedm jsou kaput, osm jsou v nemocnici a ostatní teda, teda, teda jsou furt jako na vyšetření, no? nebo vyšetřují teda popravdě. No co Hele, se, už co jenom, že je, je to 70 km jako od Palerma. Víš, jakože to už je tak, jako takové epické maličko. No, a štěstí, tady hraje ještě Hewlett Palermo. No, no právě, A ale jako tento region je jako velmi populární, jako kdo nezná jako Sicílii, ale prostě víš, už jenom Omerta, taková malička. No, jako... Refreshujem trošku Godfather. Maličko, jo. Na druhou stranu, kdybych si měl jako vybrat, jakým způsobem mě Hewlett Packard zabije, tak možná radši se utopím na luxusní jachtě, než že bych šel běhat a srazí mě elektromobil. Tam to první považuji za něco důstojnější. No, určitě, jako určitě. Způsob, jak se jít z tohoto světa. Ale to každopádně. Já jsem třeba i pátral po tom, jak probíhal ten jejich den, jako jaký měli program, než přišlo lokální tornádo. <laughs> A mi to připomíná po Pupendo, kde byla jako lokální bouřka je, je, je. a vzal tu špachtli. Také lokální tornádo. A ráno a poledne hosté se věnovali relaxaci a konverzaci na horní palubě. byt byl formální záležitost, bohatý menu, kde se diskutovalo o dalším podnikatelském rozvoji po vítězství nad Hyrule Packard. Odpolední program. Program zahrnoval neformální setkání o budoucích investičních příležitostech a strate strategii řízení krize, Diskutate diskutovali také o PR plánech pro další kroky ve veřejném obrazu Linče, protože on si víceméně jako očistil své jméno. A k večeru se počasí začalo zhoršovat, hosté byli varováni, ale nebrali hrozbu vážně. Tady byl zdvížený prst a nikdo si ho nevšímal. Dokud se situace náhle nezhoršila s příchodem tornáda. Ale já nejsem úplně žádný Ray Corantank, nebo... <t> <t> to fakt nejsi. <t> <t> to, to, nejsem. Na čímž teda narážím na to, že jestli teda nejste úplně starší ročníky jako my, tak Ray Korantenk předtím, než moderoval zprávy, tak moderoval počasí. Jako, jak moc často se ti z ničeho nic 70 kilometrů od Palerma na moře objeví nad lodí tornádo? Potom jsem pátral po této otázce. <t> a ta je jako velmi na místě. A ne, moc často. Tak ne, typu... pravděpodobnost výskytu, o se jsem říkal vodní smršť, jo? není to jako pojmenování, jsem našel jako, že vodního torpa, tormáda je jako vodní smršť z překladu z angličtiny, ale to je jedno. Pravděpodobnost výskytu vodní smrště v oblasti středozemního moře, zejména v letních měsících, je nízká, ale nezanedbatelná. Odhaduje se, že jen 1 až 2 všech bouří v tomto regionu mají potenciál vytvořit vodní smršť jedno až 2 mají, poten mají, poten Ma mají, poten mají potenciál. Poten ne, že vytvoří, ale mají potenciál. Jedno až dvě bouří v tomto regionu, si na moři bývají, mají potenciál k tomu vytvořit vodní smršť. vodní smršť. A to je teda jako, co to je, tornádo? Je to tornádo. To, je to tornádo, no, je to dělá tornádo. Jako velký výhled toto to, moře. Nahoru. Přesně tak. Ne nebude to tím, jak se otevřela ta lví brána. <laughs> jo, to je kámo, tohle, tohle, ale tohle, zní, tohle ale, zní strašně jako něco, co přišlo z lví brány. To, to Lví brána. Máme nějaké informace, víme už o tom něco. posledně jsme teda jako řešili, že to, jsi to věděl, no. ale nevěděl, co to přesně je. Takže jako, jak to tam přesně bylo. Mně někdo nějaká holčina mi napsala, že jediná Lví brána, kterou, kterou, zná, tak je to nějaká stavba. Dokonce si myslím, že na Sicíli. Počkej, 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 tak to, to asi odhalíme. Moment. moment. se uzavírá. <laughs> to mě zajímá. Ale zatím, zatím, co říkají, já to musím najít, protože nevím, kví, úplně, kde, kde to ale, ale co se přesně stalo? Uh, v den tragédii se počasí velmi zhoršilo. Posádka na, hosté na palubě byly nejprve svědky silného větru, bouřkových mraků, ale nikdo nečekal, že se tak rychle vytvoří to lokální tornádo neboli vodní smršt. Mm -hmm. Lokální tornádo se objevilo náhle a s malým varováním. Ale co se asi stalo, jak my tam nikdo nebyli a ti svědci ještě nereprodukovalo se to, co se řekli, ale vír způsobil prudký náklon jachty, což vedlo k destabilizaci. Posádka se snažila kontrolovat plavidlo, ale prudké nárazy větru a vody nakonec převrátili loď na bok. Což je... My jsme je... se tady o tom bavili před začátkem natáčení, kdy tady náš zbyněk, co nás natáčí, tak říkal, že tady má kapitánské zkoušky a nějak se v tom jako vyzná. A tohle by teoreticky jako nemělo být ani jako proveditelný, že vlastně jako říkal, že ty lodě jsou schopní, že když se jako vychýlejí o 120 stupňů, když se nakloní, což je hodně, tak by se měli vrátit <hým> zpátky. měli zpátky. Já vím, že když jako já jsem byl na té jako jachtě jednou, kapitánovala jako kamarádka, tak jsme si tam právě jako dělali jako srandu, že to rozhoupe a říká, dělejte si, co chcete. To v podstatě, jako, kdybychom tady jako, jako, velmi proaktivně se snažili, Aha. že to převrátíme, tak se nám to nepovede, protože prostě je to konstruovaný, takže jako, že ne. A to byla nějaká prostě normální je co, co si půjčíš za 10 000 na den v Chorvatsku. Nebyla to super jachta no, za 19 milionů dolarů. jako ta jachta měla 70 metrů, jakažby byla kvůli dlouhá, takže jako převrát něco takového, to chce jako extra energii. A co já jsem ještě četl a neviděl jsem to ani jako vyfocené, ověřené, tam ten stěžení hlavní měl nějaký. nějakých 70 metrů a ten se měl jako údajně zlomit. A to by nemělo vůbec jako hrát roli v tom, že se to převrátí. Je, protože on je lehký, že jo, takže on kdyby ti zabral mm, jako no. do strany té lodě, tak ti určitě nepřevrátí. Z nějakých hliníkových slitiny, že to je prostě lehký jako že jo. A maximálně, tak prostě pak to nejede ta loď, protože nemá stěženě plachtu, nebo on má stejně motor, tak no nejde, to mělo, jako tohle by nemělo úplně ovlivnit. Ale, ale, jako i to prostě, jako síla toho větru, že ti dokáže toto zlomit, musel být masakr. Jo? já jsem četl, uh, že zpovídali, uh, před nima stala další loď. Jo? oni, dokonce je tam záběr uh, z nějaké průmyslové kamery z pobřeží, který v dáli, z, jako ona nebyla, ona nebyla daleko na moři, ona byla jako kousek od pobřeží a v dáli je záběr na ní, jak se hýbe, než přijde ta vodní smršť, je tam obraz, je to ale z černobílé CCTV kamery. Divný. Je to divný, ale v těch videích jsem dělal několik a je tam vidět prostě, než ona zmizí, ale to je jakože něco zhasné. A druhá věc je ta, před níma kousek otvila další loď a on říká, ale my jsme od sebe stáli tak, aby jsme si neublížili, kdyby byla velká bouře, ale než jsme si spát, my jsme tu loď za sebou viděli a ráno už tam nebyla, jo. I víceméně to, když si vemeš, jak daleko byla asi od pobřeží, uh, když ho našli a potápili se vlastně pak k ní, tak byla v 50 metrech potopená. Což, což je právě taky to, že k po, jo. K potopení tak... došlo za nezvyklých okolností, kdy se jachta rychle ponořila do hloubky 50 metrů, což je podle odborníků neobvyklé. To nejsem odborník, ale je to podle mě taky neobvyklé. Protože loď by se měla plnit vodou daleko pomalej. Spekuluje se, že ke katastrofě mohlo přispět několik faktorů, jako otevřená okna, otevřená okna nebo pory v větru zvaný downburst, který lodi otřásl během bouře. Já si myslím, že bychom se měli podívat uh, určitě mezi odborníky do řad komentujících, kde bude harp. A... Uh, to musí ovlivňování počasí a Hulit Packard, jako tak Hewlett Packard to byla taková ta česká konspirace, že, že byly podvedné volby díky nějakým tiskárnám Hewlett Packard. Takže to bylo úplně... <laughs> tak, fakt jako to bylo nějaký, to bylo jako, že to nedávalo to vůbec žádný smysl, ale prostě fakt se jelo, jako, že, prostě, že Hewlett Packard podvedl volby a nechal zvolit Petra Pavla. Fakt. Samozřejmě, to, to, mě, to mě minulo. Samozřejmě, že ne, ale, ale jelo se to. OK. Ale co je taková zajímavost za mě. Uh, společně s ním na té palubě bylo spousta zajímavých hostů. Jo? A když takový OG s takovýmto měním, tak... Chceš ne... ten soud vyhrát a děláš pro to maximum, že jo? Nespíš zapomenout, byli tam židi. To nevíme. že štírci. To a hledáme. ty, ty možná zapli harp a způsobili vodní tornádo. To je jejich styl. A, ale, že jo, ale když jdeš do takového soudu, jde o takové mění, jde o to, jestli budeš na svobodě, tak použiješ veškerou sílu, veškerý výtlak. A aby ten soud vyhrál. No, jo. Já jsem procházel uh, seznam hostů na palubě. Ale Majka Linče nemusíme už představovat, víme, víme, o koho šlo, ale kdo tam byl dál? Uh, Richard Thompson, pozice senior, m, m, senior direk, di, uh, direktor u JP Morgan. mění odhadováno na 150 milionů dolarů. Status utopil se. Status, status <laughs> utopil se. <laughs> Vliv. Uh, důležitá figura. V investičním bankovnictví, která měla zájmy v technologických akvizicích. Jak byl zakomponován do případu, měl být potenciálním finančním světkem v souvislosti s finančními strukturami autonomy. Už není. Uh, další člověk, tyjo, Lavi, jestli můžeš prostě přečíst jeho příjmení, protože na tom to asi zlomím jazyk. Počkej, Trojka. Button. no. Higgenboten. Kdo to byl? Uh, Chief, Legal Chief, Officer. Chief Legal Officer Reed Enterprise. Takže jako právní ředitel. Právní ředitel? ředitel, OK. Mění odhadováno na 30 milionů dolarů společnost Reed Enterprises, status utopil se. A to byl teda právní, který jim poskytoval právní služby v rámci toho sporu s Juli Packard. Jo, a další. Uh, La Lara Downey, uh, finanční poradkyně a strategická analytička. 5 milionů dolarů mění nezávislá poradkyně, přežila. Jo, měla zkušenost s oceňováním společností v technologickém sektoru, poskytovala finanční analýzy ohledně tvrzení AP a obhajoby e, Další kota máme George Finn, IT specialista pro AI a Big Data. Napijem se. E, mění odhadováno na 2 miliony dolarů, nezávislý konzultant, dříve spolupracoval s autonomy, utopil se. Vliv, expert v oblasti AI, která měla být technickým světkem případu. Takže tady světka z případu. Měl poskytnout technické podrobnosti týkající se softwaru autonomy. Další, uh, Elaine Myers, uh, partnerka v PR firmě specializující se na krizovou komunikaci. To je to, co asi řešili to odpoledne. Uhum. Mění 3 miliony dolarů. PR consulting uh, status přežila. Pomáhala s mediální strategií a krizovou komunikací během Uh, soudního sporu, byla odpovědná za udržení pozitivního obrazu Lynchem v médiích. A to je jako poslední z těch velkých osob, které byly na tady této lodi. Jo, takže část... Z těch hlavních hostů. Z těch, z těch hlavních hostů. Z Musím nechat, že teda jako to bylo hodně much jednou ranou. No. Nebo jako, jasně, jsou to konspirační teorie, se jako Hewlett Packard neumí udělat tornádo, či nikdo neumí udělat tornádo, ale jako... Ale myslím, že umí teda, když jako nefunguje potom tiskárna teda. <laughs> to mi jako, to bys vyrážil, to, že to nejde tiskárna. tiskárna. Minima, minimálně si myslím, jako, že, prostě, že když jako v ústředí Hewlett Packardu jako tam donesli to šéfovi na stůl ty noviny, kde bylo prostě <laughs> vlastně, potopila se loď, ty ten, ty ten, ty ten, ty ten, zemřeli. Jo, yes. yes, yes. Jo, takže ale za mě je tam jako spousta, prostě spousta záhad, no. Ne, jako je tam rozhodně objektivně velmi divné, že po tom, co teda se léta soudíš z Julit Pakár 2 miliardy, vyhraješ ten soud, tak jako z těch dvou lidí jako ve velmi rychlém časovém sledu jednoho náhodou srazí auto, Zrovně se ještě větší náhodou potopí superjachta. Mm -hmm. je... Jako navazit tam na sebe. A bylo to jako hodně blízko u sebe. Trošku se vrací 90. -ky. No to teď mimochodem ve stodulkách. Jo, našli. V stolkách rekonstruovali restauraci, našli tam zakopaný lidský kosti. A údajně se mysl, má se za to, že by to měly být pozůstatky z vraždy v 90. letech nějakého čínského podnikatele, který oh, okay. spolu se svou nějakou přítelkyní tak byli zmizeni. Respektive ono prostě zmizeli a předpokládalo se, že možná jenom jako zdrhli do Číny a oni před celou dobu byli pod zemí ve stodůlkách. Uh, jako konspirační teorie, které jako nám kolem toho tornáda jdou, existuje několik teorií, které spekulují o motivech HP. O motivech tornáda. O motivech tornáda. <laughs> Některé naznačují, že šlo o interní boj v HP, kde někteří členové vedení hledali obětního beránka za neúspěch akvizice. Uh, tam se jako i spekulovalo o tom, že oni jako nevěděli, jak tu společnost jako zařadit do HP. Jo? Tam byl jako velký pain, když ho jako koupili. A další teorie říkají, že HP podcenilo, jak těžké bude začlenit autonomii do svého portfolia a že by obvinění proti Linčovi bylo zoufalým pokusem o odvení pozornosti od vlastního selání. Hmm. Prostě celžeš, tak potopíš loď. A necháš srazit prostě jednoho, jednoho běžce. Jo, ale ať to má třeba jako nějaký veselý závěr, tak já jsem pátral po tom, co bude s opuštěnou lodí. Jo, a jsou dvě možnosti, pravděpodobné. Prv, právní a pojišťovací vyšetřování. Loď pra, pravdě, pravděpodobně postoupí vyšetřování z důvodů kvůli pojišťovacím nárukům. A teď pokud, se asi vylovit nejdřív? Ne? No, pokud by existovaly důkazy o nějaké sabotáži nebo mechanickém selhání, uh, pak by bylo jako vyzadnutí lodi nezbytné. No, to, to by bylo. Jo, pokud by to uzavřeli. Jakože fakt bylo tornádo. Já ale tak jako nemůžeš prostě to je takovýhle bizar, jako říct, tak bylo tornádo, kašlem na to. necháme to tam. Necháme to tam. Aspoň budou mít potapeči se na co koukat. Právě, pokud by se prostě. Výletní místo. Výletní místo. Ale pokud by se stalo. To je nula, jeden. Že to uzavřou fakt, jakože tornádem, tak pak se z toho může stát. Z dlouhodobého hlediska může sloužit jako umělý útes pro mořský život a nebo atrakce pro potápěče. Bohužel v těch 50 metrech už tam u toho vraku nevydržíš dlouho, protože pak musíš... To, pak pak... je tam asi už docela tmá, ne? No, ne tam tmá, ale ty si hrozně sítíš, že jo, prostě. No, jasně, tak jako... Takže pak musíš na, na dekompresi, ale pro ty hloubkové potápěče si myslím, že by to by jako určitě zajímavé, jo. Co chodí s nějakou směsí, tak si to budou moc probádat, jo. Mm -hmm. jak, otázka je prostě třeba, jak moc je ta loď zničená, jestli... Víš, jako na nahoru, jako jestli nezničíš třeba nějaké důkazy, z toho budou třeba vyšetřovat jako robotama nebo něčím, víš? Moji ho nechtějí teda vytáhnout, tu loď? To se neví, to jsem ještě jako nevypátral, ale jsou Ale možnosti... ta loď jako je potopená 10 dní reálně, když to natáčíme, tak asi jako vleme, ještě se úplně rozhodlo, co s tím. Jasně, jasně, jako fakt, faktem je, že je to tak divný, jako že bych asi jako chtěl mít tu jistotu toho, jako, že přesně jako, že jsem jako si řekne, že tak jo, ne, nepřijel tam moje podvodní drone, nevyvrtal do toho díru a proto se to potopilo, že, tam, no jasný. Tam to bylo jako za to bylo Já jsem bojím, aby nebyla poškozená, když budou třeba tahat nahoru, víš, protože nevíš prostě, jestli ona dopadla na dno, jestli na něco nenarazila. Nezlemila se nebo něco, no, no, jako... no, tak ale uvidíme. Budeme si to updateovat. Budeme se to updateovat, no. Můžeme se tam podívat. Jestli tam, zůstane, jestli tam zůstane a bude dobrá jako viditelnost. tak z hladiny jsme jako maličko mohli vidět. Je tam? No, Půjdeme na freedivingový kurz za šnorchujem A máme další špendlíky na mapě našich výletů. Výlety to bizarní místa. Bizarní no měli bychom udělat nějakou mapu, kde to začneme značit. To inter interaktivní mapa, kde, jsme, kde už jsme konspirovali. Kde už jsme konspirovali, takže. Tak jo, jenom, to... uh, já už jsem to tady, pak jsem tady nějak zamluvil, Lví brána je architektonická stavba, která byla vstupem do Mykén na řeckém poloostrově Peloponés. OK. A podle mě to není to, o čem my se tady bavíme. Ale to byla astro, nějaká astrologická událost, byla ta vybrána. No. Tornádo taky udělal. Takže, velké Pele... to až... pátrání stejně jako po hlavě stařenky z Pensylvánie stále trvá. Pokud máte nějaké informace o tom, co je to vybrána, není tady žádná finanční odměna, ale pochválíme vás veřejně v další epizodě. Prosím, sdělte nám to, protože tohle nám nedá spát. A to ještě teda, By mě zajímalo, jestli je furt otevřená, nebo jestli se otevřela jenom. To bylo jenom v tendenci, myslím. Ty a kdy bude zase? No, to nevím. Jak víš, jestli je to prostě jako každoročně. Jako stři... by se ani čekat, co se stane. Že se se to je, to kaž, je to každý rok ve, stejn, ve stejný datum, nebo jestli je to jako je ramadán, že se to prostě posouvá podle měsíčních fází, nevím. To říkám tady prostě, prosím, pomozte nám odhalit záhadu lví brány. Můžete si to celý vymyslet, my stejně jako, to, to, je jedno. Stejně to asi neexistuje. Já se dívám, jestli lví brána 2025. <laughs> <A, laughs> jestli jest, jest, jest už má vyp, vypsaný tour dates. A nenašel jsem nic. No, máme ještě nějaké další informace k vůči tomu? Kvůli tomu, nebo nic takového? Uh, já... já teda ještě jako určitých pod... informací, jo. teda ještě tady, že, že tady jako vyvolalo řadu, jako dost otázek, co se týče, co ten kapitán. Vyšetřování se zaměřuje na možná pochybení ze strany posádky, včetně kapitána Jamesa Catfielda, který nyní čelí vyšetřování pro podezření z neumyslného zabití a způsobení lodního neštěstí. Vyšetřování jsou i, na, i, i další dva členové posádky, lodní inženýr tým Parker Eaton a námořník Matthew Griffiths, kteří jsou obviněni z nedostatečné ochrany technických částí lodě a nedbalosti během služby. Kapitán odmítá odpovídat na otázky a využil svého práva na mlčení, což dále komplikuje vyšetření. A pápečku mu jako zacpal hubu, jakože má. Máme tady konspiraci? Potop to. Ne, my tu budeme updateovat. Každopádně, já jsem updatenul výbráno, přátelé. Bogdan, Bogdanov z HP řekl, Sinkit, Každopádně, jak to uzavřel výbráno, přátelé, Lví brána je portál, který energeticky nastává dne 8. srpna. 8. 8. 8. 8. A, po, a portál? Je, jestli se ptáte, zda každý rok, tak ano. Každý rok vybrána je fenovén, když Slunce z znamení Lva a na obloze se zároveň objeví hvězda Sirius. Možná znáte jako psí hvězdu. Tento část je považován za vysoce transformační. Věří se, že tato energie velmi podporuje manifestaci osobní transformaci a celkově růst a hojnost. Přátelé, příští rok v tomto datumu musíme natáčet. 8.8. Kdy byl srazen ten? týpek Počkej, moment, moment. To, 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 chci vědět. Tak to se dá zjistit. Počkej, já tady mám otevřenou poznámky k němu. Steven Chamberlain. Ježíš já tady nemám to datum. A, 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 a. Já kde k tomu došlo. Bylo to ráno, takže to už mohla být brána otevřená. Ale já mám že už je to chvilku zpátky. Vydrž. Teď 28. 28. 28. 28. 7. 28. 7. Co? Ne, teda. Ne, 28. To je 20. srpen. To je 12 dní polový bráně. Jo. Čili teda jako hezky za sebou, no. No a každopádně ještě, jako já jsem k tomu věděl, to byly spíš taky jako memečka než cokoliv jiného, že každoroční obětování miliardáře moři opět proběhlo úspěšně. Okay. Potom, co se minule potopily v té ponorce u Titaniku, tak teď se potopila super jachta. Kdo bude příští rok? Kdo bude příští rok? Po... A to bylo taky nějak touhle s tou dobou, takže podle mě to jako se odevřel víbrána a musíš obětovat miliardáře Poseidonovi. Takže minule je vlastně ponorka? Teď jachta, uvidíme, co bude příští rok. To se dozvíme. Dozvíme Zvíme. se. A do té doby se toho dozvíme ještě mnoho, protože máme naše epizody každý týden, takže je to zhruba tak ještě jako 50 epizod nás dělí od nového otevření Lví brány a nové vodní oběti bohatých lidí. Budeme to hlídat. Budeme to hlídat. Budem to hlídat. Je to všechno? Je, za mě to vše. Je to vše? Je, to vše. je to vše? je to všechno. Je to všechno. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se s vámi naviděnou... na viděnou, naslyšenou, nakonspirovanou. Teď jsem se o to neukrat. Hezký. Děkuji. <laughs>